vážili, že jste sem dorazili. Proč jsme připravili tohle téma, tak jako povídáme mladým a mládeži na různých setkáních, ale dneska se na to téma podíváme z pohledu vás rodičů, právě protože skutečně jistě to pozorujete i vy a já to pozoruji ve své poradenské praxi, že přibývá i dospívajících, kteří o své identitě pochybují, trpí úzkostmi a nejistotami. A tak bychom chtěli vám dneska nabídnout takovou podporu, takový návod, jak těm dospívajícím a nejenom jim můžeme pomoci. Tak začneme spořit světa, tak jak je genezi popsáno, že spořit člověka jako muže a ženu, pak je tam ten text pro to, prostě muž, otce i matku přiluje ke své ženě a ti dva se stanou jedním tělem. Takže to je takové základní povolání člověka, povolání k lásce a povolání k tomu, jak jsme stvořeni, tedy muž a žena. Bůh si bere člověka, muže a ženu za spolupracovníka, aby muž a žena spolu předávali život dál a tak, abychom nesli ten jeho obraz, pokud jsme obrazem, jsme stvořili obraz Boží, tak aby ten obraz Boží se předával z generace na generaci dál. Taky se někde píše, že to stvořitelské Boží dílo, že si nás bere ke spolupráci na stvořitelském díle, to je vlastně ta plodnost, která nám byla dána, aby ten obraz generace na generaci se mohl předávat dál. Takže povolání k lásce, základní povolání a povolání být mužem nebo být ženou. Tak jak tady jsme muži a ženy, tak jistě bychom vyjmenovali mnoho rozdílů mezi ženami a muži, ale o tom dneska tato přednáška není. Ty rozdíly slouží nejenom k tomu, že se kvůli tomu někdy dohadujeme a býváme kvůli tomu různé konflikty, ale také slouží právě k tomu vytvoření té jednoty. Já bych použila slovo tým, toho týmu, který je velmi důležitý pro ten zdravý rozvoj dítěte. V tom manželství máme každý jinou roli, i v tom rodičovství. A zdůrazňuji jinou, čili nikoli lepší nebo horší, větší nebo menší, ale prostě jinou. A ta naše a vaše manželská láska by skutečně, ač se to tak jako známe tu definici, že to je základ rodiny, je skutečně tím nejlepším prostředím pro zdravý vývoj dítěte. A my se tedy budeme na ten vývoj od toho narození až do toho dospívání dívat z toho pohledu rozdílnosti té role otce a matky. A když se skutečně podíváme na to dítě od narození, tak, nebo už dokonce v tom prenatálním období života, dítě vnímá klukot matči na srdce, zná její hlas, to znamená, že po narození už je to něco, co to miminko vlastně zná, ten hlas maminky a klukot jejího srdce, no a samozřejmě poznává také toho svého otce. Každý ten rodič tomu dítěti jinak voní. To dítě už dokonce vnímá, že každý ten rodič se ho dotýká jiným způsobem. Jinak s ním pohybuje, jinak ho laská, jinak ho chová v náručí, jinak se nad ním sklání. A už v tomto období po narození, bych řekla, vzniká nebo buduje se úplně základ té identity dítěte, který tvoří vaše bezpodmínečná láska. To znamená, už od toho narození je důležité, aby to dítě zakoušelo ten postoj rodičů bezpodmínečné lásky. Máme nějaké takové
teďka první rok na narození začíná kojenecké období, pak bude vatolecký, mladší školní, předškolní, mladší školní věk a tak dále. V tom kojeneckém období je samozřejmě matka životně důležitá a potřebuje pro nejlepší vývoj toho dítěte, aby otec nějak byl angažovaný a on břeme jenom ty ostatní povinnosti, aby to znamená, aby pomáhal té matce co nejvíce, ať už jsou to ostatní děti, nebo je to ta péče o domácnost. Takže ta angažovanost otcova v tomto období ochraňovat ten nově vzniklý život, to spojení s tou matkou, je strašně důležitá. A tady bych řekl jeden takový zajímavý výzkum, jestli znáte toho dětského psychologa profesora Matějče, který teda zemřel, tak ten kdysi dělali výzkum, kteří rodiče podali žádost o rozvod a potom zjišťovali, charakteristiky a pak někteří z těch rodičů tu žádost o rozvod stáhli a jako k tomu rozvodu nedošlo, tak to byly právě ty manželé, kde ten otec byl velmi aktivní, přiměřený aktivní, aby velmi neznělo nějak nadneseně, byl aktivní u toho malého dítě. Vlastně by byla chybou si myslet, že to malé dítě počká, až to dítě vyroste, jako muž, až si s tím budou moc opravdovat, tak začnou být aktivní. Takže to je chybný názor a ta aktivita toho otce je důležitá hned od toho nejranějšího věku. Ale co je bezpečí v tomhle období, nezapomenout na partnerský vztah, to rodičovství, tu matku samozřejmě úplně zcela zahltí možná oba, tak je potřeba myslet na to, udržovat i ten partnerský vztah, aby to rodičovství zcela nevymluvilo. Já jenom navážu vzpomínkou na situaci, když jsme měli, samozřejmě nejvíc se to rodičovství učíme s tím prvním dítětem, tak si pamatuju, když jsme měli maličkém prvního syna po jeho narození, vše pro dobro svého miminka, tak jsme seděli u večeře a ve vedlejší místnosti, teda ten náš prvorozený syn spal, ale potom začal kňourat. A já okamžitě jsem, bych bývala odložila lžíci nebo vedličku, nebo co jsem měla ruce, a hned bych běžela k tomu miminku. A protože jsem to samozřejmě už takhle dělala několikrát, tak si pamatuju, jak mi Petr takhle položil tu na rameno a říkal, dojez to sousto a pak tam teprve budeš. Takže vlastně přesně ten muž taky může té ženy pomáhat, aby tak úplně neotročila a úplně jí to miminko neničilo. Tak, přesunujeme se do bakalecího období. Ten rozvoj identity v tomhle věku dítěte se skutečně rozvíjí zajímavým způsobem v tom smyslu, že najednou to dítě zažívá novou situaci svého života, kdy ono je hybatelem nějakých činností nebo vidí výsledek, jak tady máme takové krásné zrovna batulátko asi. A, takže to je vlastně zajímavé, protože že najednou ono něco dělá, s něčím se hraje, něco staví, něco skládá, začne čmárat pastelkou a prostě už vidí výsledek té své činnosti, čili ono už začíná být takovým jako cíleným činitelem něčeho a tím pádem se začíná uvědomovat své schopnosti. Je to taky to období, kdy vám často to dítě pak začne už si prosazovat, že chce něco dělat
znamená také, jak jsme říkali, pochvalu oceňovat to, že něco dělá dobře, ale učit ho taky, že něco v jeho kompetenci prostě ještě není. Že některé věci rozhoduje maminka, nebo některé rozhoduje tatínek, nikoli to dítě. Dneska to vidíte jako docela velký problém, že nám tady přibývá rodičů, kteří nedávají dětem hranice a přináší to do toho mnoho obtíží. A proč je důležité v tomhle období už dávat dítěti ty hranice? My ho tím taky učíme schopnost sebeovládání, což je důležitá schopnost do života, kdy si to dítě tak už trošku trénuje a učí se dělat i to, co se mi nechce, něco vydržet, chvíli počkat. A to jsou všechno dovednosti a vlastnosti, které už v tom patolecím věku se vlastně ukládají nebo zakládají tyhle dovednosti v tom dítěti. Já tady jenom udělám rychlý odskok. Možná jste zachytili v loňském, přesně na podzim před rokem, tohoto dobou Národní ústav duševního zdraví zveřejnil studii o tom, jak obrovský narůstá úzkostnost dospívajících dětí nebo mladých dospívajících, kdy se tam vycházely tam takové čísla, jako že 40% současných dospívajících trpí úzkostmi, o což je děsivé, když si to představíte. A když pátráte po příčinách, proč tak narůstá, tak samozřejmě je tam mnoho různých faktorů, ale jeden z nich je i to, o čem jsem teď mluvila, že vlastně v období dospívání jsou teďka je ta generace dětí, které hodně byly vychovávány bez hranic. To znamená, že nejsou podobné, aby trošku něco nepříjemného vydrželi a v momentě, kdy přichází nějaká zátěž, tak vlastně se ty děti pozostávají hroutí. Takže už v tom matematickém věku zakládáme důležité hodnoty pro tu zdravou osobnost do celého dalšího života. Já bych řekl, že ty jasné hranice pomáhají taky ten svět dělat srozumitelný. Srozumitelný, že víc, co může to dítě očekávat. No, já tady mám takový teďka přehled, co to dítě od rodičů potřebuje. Slova bezpodmínečná láska, to už zaznělo, ještě to dneska určitě zazní několikrát. A teďka ta srozumitelné reakce rodičů. Tím myslím za prvý, aby ty reakce rodičů na ty podněty od dítěte byly schopné, aby něco, co je ten rodič nebo druhý rodič nezakazoval, že je čili schopné ty reakce rodičů jednota. Já bych řekl, že ta jednota v tom výchovném stylu nebo v těch hranicích mnohdy bývá konfliktem mezi těmi partnery, ale mnohdy taky může být posilou pro to vydržet, mít ten postoj jednotný, když jsme se na tom prostě shodli. A ještě tam mám jinou jednotu, a to je jednota toho, co říká, jednota slov a tónu hlasu. To nevím sám na sebe úplně, to říká moje žena Anka, jako zkušenost poradny, kdy taky tam mají čekárnu a v té čekárně ty děti tam mají hračky a tak. A tam teďka to dítě začne zvětšit, že jo, tam plout se rozhazová a ta maminka řekne, ale zlatíčko, to nemůžeš takhle dělat. Tak to je prostě ten laskavý tón. A děláme to spíš my ženy, než ty muži. Je zcela v rozporu s tím, čili modus hlasu a ten, to, co vyžaduju, prostě má úplně jiný tón hlasu. Takže to jsou ty srozumitelné reakce rodičů, jasné hranice, to je to pojmenování, aby to tomu dítě rozumělo. Láska
snadnější to taky, když se může zdát maminka, ano. A naopak ty matky zase si mnohem snadněji prohlíží knížky, právě něco nebo s tím dítětem něco vyrábějí. Takže ty otcové to jsou takový ty fyzický nějaký hry, že nějaký kontrbalec, dovejšky, všelijak prostě ta manipulace. Co otcové dělají zcela spontánně, bych řekl. No, a je to krásný, já jsem úplně dojmutý, když vidím, nebo já už to dělám s vnoučatama, a když to vnouče vyhodí do věčky, teď ho chytá a jak ho do tomu důvěřuje. A přitom důvěřuje tak neskutečně. To je krásný pocit. Přesunujeme se do předškolního věku. Když jsme si to s Petrem připravovali, to povídání pro vás, tak Petr říkal, předškolní věk, která se nejde z těch období v životě. Já jsem říkala, ne, to se tak nedá říct. Každé období je něčím krásné. Ale tenhle věk je opravdu zajímavý tím, nebo úžasný tím, jak se obrovský rozvíjí u dítěte ten jeho svět poznávání, jak se dítě zajímá o svět, pojmenovává spoustu věcí, protože se obrovsky rozvíjí slovní zásoba, učí se rozlišovat už i abstraktní pojmy, takže opravdu je to takový, úplně taková, řekla bych, jako sopka, z které se řine láva těch všech nápadů, her a všeho, co děti v tomhle věku objevují. A ta identifikace nabývá nové podoby. Najednou ty děti už chtějí některé věci dělat jako by dospělí. A obrovsky se taky rozvíjí fantazie u dětí a je to spousta těch her, kdy si oni hrají na něco. A mnohdy ty hry na něco jsou už taky jasné, nebo je v nich jasné pojmenování těch mužských a ženských rolí. Dost často si ty děti hrají na rodinu, kdy jasně tam je někdo maminka, někdo je tatínek. A nový rozměr taky vlastně už přináší hry v kolektivu pro tento ten věk dětí. A zase i v těch kolektivních hrách už jsou ty mužské a ženské role docela hezky rozdělené. Já jsem si teď vzpomněl na tu písničku od Sofího, dejme tomu v Americe, průvodčí jste dospělí, ne? Dítě běhá po Africe, loví lvice, paline, že? Tak to je ta představivost toho dítěte. No, já tady mám zase takový řekl bych, smutnější věc, nebo nebezpečí. Dneska je hodně osamělých matek ve světě a mnohé ty matky mají špatnou zkušenost s tím svým manželem bývalým nebo s tím otcem. Mnohdy jsou ty muži třeba takový tvrdý až násilný, takže když se rozešlou, tak mnoho těch dětí vyrůstá bez otce. Je to nějaký výzkum, mám tady z roku 1991, že chlapci, kteří nemají možnost se identifikovat s tím mužským vzorem, nemají ve svém tom nejbližším každodenním styku nějakého muže, takže mají úplně jiné zájmy, jako by jim chybí prostě nějaké chybí jim ty zájmy, ale co je horší, že oni tím pádem, když by nezapadnou do klučičího kolektivu, protože právě mají ty zájmy jiný, ty kluci je neberou ostatní, a takže se to ještě víc posiluje, když oni pak nemají ty kluky další kolem sebe.
tomto věku se utváří ty postoje jakoby nejvíc. V pozdějším věku už je prostě ta role více vyhraněná a už to tam tolik nehrozí. V tomhle období ta absence je nejcyklivější. Tak musíme urychlit vývoj, přesuneme se do mladšího školního věku. V tom mladším školním věku najednou to dítě skutečně je více, řekli bychom, konfrontováno s tím, že se nějak jmenuje, že má nějaký jméno a příjmení. Prostě najednou už to víc je součástí jeho identity v té školce, že si to dítě těma příjmeníma neříkají. A v této etapě, že potom jsou velmi silné vztahy k rodině u toho dítěte a rodiče jsou velmi důležitou součástí jeho světa. Až pak bude pověk rozbývání, tak je to trošičku jinak, ale to dítě velmi silně prožívá tu identitu toho domova. Takhle to je u nás doma, tohle je náš domov a oddělený jakoby ten vnější svět. A ještě v tomhle období zase se nám tam hodně do toho promítá ten model nápodoby, kdy dítě některé věci opravdu chce dělat stejně jako máma, stejně jako táta. A právě proto, že už v tomhle věku tak dítě začíná mít představu o čase, tak ten rodič se stává vlastně jakýmsi modelem pro budoucnost dítěte. To jakýsi vzor toho dospělého chování. Najednou to ty děti vlastně vidí z jiného úhlu a jinak to vnímají. Tak teď si k tomu řekneme roli matky, roli otce. Matka samozřejmě je stále důležitá, poskytuje tu jistotu bezpečí. Dítě zažívá akceptaci, přijetí, něhu. Většinou tráví s dítětem více času než otec. Samozřejmě, že tady nemusí být, ale pravidla. A je dítěti nejblíže takovým emočním vyladěním. Máma obvykle pozná, když přijde dítě ze školy, jestli se v té škole něco stalo nebo ne, rozumí jeho nápadám, jeho pocitu. Docela je důležité k té identitě toho domova, že když to dítě přichází ze školy a byla by ta matka doma, tak to je pro to dítě ten zážitek toho a jsem zase doma. Je to ta pevnej, srozumitelná část. No a role otce, otec tuto rodinu na to má a to odpoutání od má.
dokáží. Tady opravdu bych na to apelovala, vy otcové, kdo jste tady, že zdravé sebevědomí, vědomí vlastní hodnoty, sebeúvěra a samozřejmě všechno to, co s tím souvisí, je klíčová role otce. To, jak to v tom dítěti, ať už synovi nebo dceři, bude budovat, to je skutečně vaše velká role. A otec může tu sebevědomí dítěte teď to posilovat a potvrzovat, a nebo taky ničit. A já si tady vždycky vybavím, když se čte list svatého Pavla Kolosanů, tak si vždycky říkám, teda ten svatý Pavel, to byl borec, on fakt byl snad taky psycholog, protože u svatého Pavla je ten známý citát: otcové, neponižujte své děti, aby nemalomyslněli. V jiném překladu, možná to známe častěji v liturgických textech, to je: otcové, nedrážděte svoje děti, aby nestráceli úvahu. Takže opravdu i svatý Pavel na to poukazuje. A já musím říct, že skutečně díky teda té své práci v poradně jsem toho velmi často svědkem, že když dítě bojuje ze sebe důvěru a málo si věří a pak vlastně nějak pátrá po těch všech příčinách, tak je tam dost často ta malá podpora ze strany otce a některé maminky, některé ženy si to uvědomují. Takže vlastně se snaží za každou cenu chválit a oceňovat to dítě, jako by to doplňovat za toho muže, ale je dobře, že vy maminky chválíte a oceňujete své děti, ale přece jen od toho otce má to ocenění jinou hodnotu. Ještě bych tady zmínila jenom partnerský vztah. Pokud je muž, otec, tedy matkou pozitivně akceptován, tak jeho hodnota a taky mužská role je tím potvrzená a tím pádem stojí za to se s ním identifikovat a být v budoucnu stejným člověkem, stejným mužem, jako z pohledu toho syna. A pak taky vlastně ta interakce mezi námi rodiči slouží dětem jako model vzájemné komunikace mezi mužem a ženou. Zase ty mužské a ženské vzorce a prvky vlastně do sebe nasávají v tomhle období života už velmi intenzivně. Já bych to možná ještě tohle se mě dotýkal jako předprávě, že když muž cítí, že je akceptován svojí ženou, tak bych řekl, že má tam menší tendenci vysloveně bojovat s tím synem. Protože je pevný ve svých základech, protože je akceptován manželkou a prostě tak tolik s tím synem ho to nebudí s ním tolik bojovat. Tak. Teďka jsme mluvili o co všechno matka a otec, a teďka si trošku řekneme na škole ještě. Vlastně už jsme řekli to přijme jméno, nově se tam jenom, ale začíná být hodnoceno to dítě i podle svého výkonu. To dítě začíná být konfrontováno se svými plusy a minusy, hodnotí ho jiný osoby, než jsou ty rodiče, pedagogové, trenéři, faráři, skaučky vedoucí, katecheté. Prostě nové osoby, nejenom rodiče, mají na to budování toho sebepojetí a sebevědomí vliv tyhle ty jiné osoby. A smáli jsme se kvůli tomu, když jsme se připravovali, že já jsem chodil do nějakého modelářského kroužku, kde jsme dělali hodně. Tam byl nějaký 20-letý vedoucí, který nám
až se toho musíme smát. On řekl, na toho mě nešahne, ten to udělá bezmrtvým vlakem. To bylo to ocenění, jakože to tam nemám utaplaný, že to mám hezky čistý. A mě ty slova, možná bych mohl říct, že jsem z rozvoděné rodiny, takže tam ten otec nebyl tak aktivní, takže ty slova mě do dneška si je mám. Tak já se přesuneme se ke staršímu školnímu věku a k období dospívání. Čili teď už je toto nejcitlivější a nejvíce zmatečné období. Tu identitu dítěte vytváří jednak to jeho sebepojetí, vlastně už ta zkušenost se sebou samým, kterou do té doby udělalo. Proto jsme tady tolik mluvili o tom sebevědomí. To znamená, jaký jsem, jaká jsem, co mi jde, na co jsem šikovná, ale taky, že mi něco nejde, že mám nějaké limity, to všechno v tom hraje roli. Další, co vytváří identitu, je právě ta akceptace tím nejbližším okolím. A potom takový třetí důležitý je potvrzení vrstevnickou skupinou, což je v tom období dospívání velice důležité. A to je taky to, proč ti dospívající zase teď řekla, no tady máte děti v období dospívání, čili druhý stupeň základní školy, střední škola, jenom tak pro zajímavost. Ano, ano. Ale to proto je tak důležité, aby doma bylo dobré pozitivní klima, protože pokud není, tak to potvrzení tou vrstevnickou skupinou, které je taky důležité, najednou ta vrstevnická skupina může hrát až nebezpečně velkou roli, když to emoční prostředí doma nebude pozitivní. A tady já jenom krátce zmíním, dám čas, čili už, abychom se nerozpomínali moc, ale chci vám jenom nastínit krátce myšlenku, nebo řekli bychom učení psychologa Erika Eriksona, který život člověka pojmenoval podle takových vývojových etap. Od narození až do smrti a ty etapy nazval epigenetická stádia vývoje člověka a má tam takovou krásnou myšlenku, že v každé té etapě my musíme splnit nějaký vývojový úkol a postoupit do další etapy. Abychom mohli postoupit do další etapy. A právě to období dospívání, o kterém teď budeme mluvit, nazývá Erikson období budování identity. Čili to je to klíčové období, kdy se taky ta sebevědomí a hledání sebe sama úplně otřásá v základech. No a protože jsou to důležitá slova, tak já to přečtu, abych to nějak neparafrázoval. Úkolem mladého člověka je zpochybnit to, jak sám sebe vnímal a definoval dosud, především na základě hodnocení rodičů a další autory, a vystavět svou identitu nově na kvalitativně jiné úrovni. Na základě vlastního sebepoznání a sebepřijetí. Hledání vlastních hodnot, názorů, postojů. Hledání vlastního místa ve světě. Je to proces dlouhodobý a složitý. V žádném jiném stádiu toho životního cyklu nejsou si tak těsně blízké přísly objevení sebe samého a hrozba ztráty sebe samého. Takže to je ta významnost toho období dospívání pro uchopení vlastní identity.
z toho pohledu mužů a žen, co může udělat matka pro svoji dceru v tom období dospívání. V tom období dospívání se opravdu dcera zbližuje s matkou a ta by ji měla uvádět do ženského světa. To je taky to období, kdy začíná většinou menstruace a kdy opravdu je potřeba ten ženský svět ukazovat v tom pozitivním pohledu, co je krásné na tom ženském světě, zažívat spolu zážitky jedinečnosti. Musím říct, že v naší kultuře pro tyhle ty situace chybí různé rituály, ale záleží na vás, jestli si třeba nějaký rituál na vaší rodině zavedete, zažili jsme jednu rodinu, kde od té doby, kdy děvče začalo menstruovat, tak jí při rodinné oslavě vždycky také už nalili trošku vína do skleničky, takže může to mít různé podoby. V téhle etapě života je manžel důležitý hlavně pro matku, protože dcera se trošičku od toho otce v tomhle období dospívání tak jako vzdaluje. Ale pozor, my matky se v tom období dospívání naší dcery taky loučíme s tím světem té naší milé holčičky, která najednou se s náma hádá, najednou nám osekává a už to není ta naše holčička s topánkama. A my ženy si taky uvědomujeme své stárnutí, když najednou je vedle nás ta dospívající dcera, za kterou se začínají už otáčet muži. Mimochodem, já si vždycky uvědomuji, kolik moudrosti je v různých pohádkách, protože tohle je vlastně situace Sněhulky a Matky Královny, že jo? Která chtěla být stále ta nejkrásnější. A zase pro dcery je velmi důležité to, jak se my matky vyjadřujeme o našich mužích, to znamená o otcích těch dcer, zda s půstou nebo s pohrdáním, protože to formuje hodně to přistupování dívky do budoucna ke svému muži. Ženy matky mývají s dcerami konflikty, protože dcery mají potřebu dělat si věci o svém. Nejčastější je to oblékání nebo nějaké líčení, takže to jsou takové ty, jak já někdy v poradě říkám, nášlapné meny. Takže to je taky dobré si uvědomovat. A potřebujeme, aby byl otec manžel pevný, protože on musí jednak být oporou své ženě, ale taky podporovat tu samostatnost té dcery. To znamená, že to je docela těžký úkol. On se musí, to máte vy, že fakt náročný, protože vy se musíte s láskou ujmout obou těchto žen, ale každé jiným způsobem. Dcera potřebuje také s otcem trávit nějaký čas sama. Potřebuje spíš to budoucí otcem, to taky vždycky budou spíš nějaké jedno zážitky typu, že budeme spolu někam na zmrzlinu, nebo budeme někam na kafe, nebo teďka doprodanáme právě jeden tatínek, který má dospívající dceru, řeší na tři dny, na někam na puťák, spali pod širákem. Ale to není tak běžný, no. Čili je tam potřeba mít ten zážitek té jedinečnosti něčeho, co se nám může prožívat s otcem a potřebuje otcův obdiv, protože vy, tatínkové, jste ti první muži, kteří v tom období dospívání by měli té dívce skládat komplimenty. To má malé krásnou sérdina, to mě to sluší. To se do ní vypisuje, protože je to posiluje sebevědomí, ale je to bezpečné, protože to říká táta. Díky tomu ta dcera ten mužský svět poznává bezpečně. No a syn, ten samozřejmě stále je to objevování toho mužského světa, učí se bojovat, něco vydržet, to je to soutěžení, když hraje ten fotbal do nějak, nebo chodí do nějakého sportovního
začala možná takovým krásným obrazem, pokud už někdo, jestli jste byli, sami jste zažili svůj vlastní svatbu, nebo možná občas jste na nějaké svatbě, nebo už jste ženili, nebo vdávali dceru nebo syna. Tam je vlastně nádherná symbolika na začátku toho svatebního obřadu, kdy matka, že jo, svatební průvod začíná tím, že matka přivádí k oltáři, nebo je to na městské úřady, stejně je to tak stejný rituál, přivádí svého syna, toho tam zanechá stát a ustupuje do pozadí. A pak je průvod, že jo, a na konci, co se děje na konci, to jsme všichni vždycky dojmutí, můj muž to zažil před 2 měsíci, přivádí k oltáři otec, svoji dceru, předává jí muži mladému, úplně se vyhutá a vystupuje do pozadí. A dostáváme se na začátku té naší přednášky, proto opustím už otce i matku, přilne ke své ženě, ti dva se stanovi tím člověkem, že jsme zase na začátku celého toho příběhu. A máme tady dospělého mladého muže a dospělou mladou ženu. Tak, teďka bychom ještě, to už bude opravdu jenom rychlá pesla na střídačku, to už možná ani všechno nestihneme, jenom tak. Náměty, jak podporovat budování sebevědomí. To máme jenom taková hesla, takže úderná hesla na závěr. No. Empaticky naslouchat. Když za mnou dítě přijde, ať mám vždycky pocit, mám pro tebe čas. Reflektovat jeho sdělení, slyším, co mi říkáš. Vlastně naslouchám ti. Nekritizovat, ale případně se pokoušet vnést jiný pohled. Oceňovat a chválit. Projevit vděčnost, díky, že máš ke mně důvěru, díky, že mi to říkáš. Nesrovnávat se s druhými, nesrovnávat je s druhými, dokonce i se sourozenci. Zajímám se o tvůj svět, to nás učil Poukazovat na Boží moc, vyprávět dětem, kdy Bůh jednal v mém životě a učit je
tím jsme to tak uzavřeli, to byly skutečně už jenom takové telegrafické nápady, náměty, jak podporovat dospívající budování sebevědomí, tak třeba se k tomu ještě někdy vrátíte. My vám děkujeme za pozornost.